Základní a mateřská škola Motýlek prošla rekonstrukcí, která s výstavbou nového objektu přišla na 26 milionů korun. Kopřivnice ocenila nejúspěšnější sportovce, trenéry a týmy za rok 2023. Komunitní zahrada v Kopřivnici čile prosperuje a jen kvete. Na zajímavý nástroj handpan se učili hrát účastníci workshopu na Červeném kameni. Kopřivnice porazila Lovosice 35-28 na domácí půdě a vyrovnala tak sérii na 1-1. Základní přehled témat zahájil 17. vydání Kopřivnického magazínu. Vážení diváci, vítám vás u obrazovek a přeji vám pohodové chvíle u sledování. Základní a mateřská škola Motýlek v Kopřivnici je díky rekonstrukci modernější a prostornější. Obrovským přínosem pro žáky je zcela nový objekt, který je napojený na hlavní budovu školy. Celá investice vyšla na 26 milionů korun, které byly hrazeny z rozpočtu kraje.